poprosím, paní Šilová, můžete jít k mikrofonu a máte slovo. Díky. Takže oslovím vás ještě jednou, vážení členové zastupitelstva a vážení hosté. Já jsem v Čelákovicích patřila k tomu zastupitelstvu a k té radě, která zakládala gymnázium Čelákovice. Bylo to už před 25 lety a nebylo to jednoduché. Nyní jsem si přečetla usnesení rady a v podstatě současná rada souhlasí s likvidací gymnázia. Optimalizace, jestli to někdo neví, je zrušení školy. Slučuje se to proto, aby žáci mohli dostudovat a postupně se ta škola utlumí. Domnívám se, že budeme v republice jediné město, které má nad 10 000 obyvatel a nemá všeobecně vzdělávací školu. Chápala bych, že nezmůžeme nic proti Středočeskému kraji, ale myslím si, že nemůžeme, a kdybych byla členkou rady ještě teď ve svém věku, tak bych nikdy nemohla připustit, abychom s tím souhlasili. Domnívám se, že jedině stanovisko, že chceme školu s právní subjektivitou, je možné. To je jediné možné stanovisko rozumného zastupitelstva. Takže můj dotaz je, jak je možné, že jste souhlasili s optimalizací? Takže Rada města 30. listopadu 2018 svým usnesením číslo 28/2018 schválila následující usnesení. V bodě 6.1.1. Rada města konstatuje, že strategickým záměrem města je zachování gymnaziálního vzdělávání na území města Čelákovic, pro které byla vytvořena kapacita až 436 žáků v budově J.A. Komenského 414 Čelákovice. Dále 6.1.2. Rada města nesouhlasí s případným ukončením gymnaziálního vzdělávání na území města Čelákovic. Usnesení 6.1.3. Rada města jednoznačně podporuje zachování gymnaziálního vzdělávání 8letého cyklu na území města Čelákovic, a to i za předpokladu zřízení místa dalšího vzdělávání v závorce odloučeného pracoviště s právní subjektivitou jiné střední školy zřizované Středočeským krajem. A 6.1.4. Rada města preferuje v případě optimalizace sítě středních škol na území Středočeského kraje sloučení právnické osoby Gymnázium Čelákovice a Komenského 414 s právnickou osobou Gymnázium J.S. Machara, Brandýs nad Labem, Stará Boleslav, Královická 668. A v bodě 6.1.5. Rada města konstatuje, že zřizovatelem Gymnázia Čelákovice a Komenského 414 je Středočeský kraj. Tedy, když to shrnu, o tom, zdali bude nebo nebude optimalizováno, nerozhoduje zastupitelstvo města, ale zastupitelstvo Středočeského kraje. Další věc je ta, že myslím, že z těch usnesení jednoznačně vyplývá, že Rada města preferuje zachování gymnaziálního vzdělávání v Čelákovicích. To, jakou formou to gymnaziální vzdělávání v Čelákovicích bude realizováno, je věcí Středočeského kraje, nikoliv města Čelákovice. Myslím si, že všichni členové Rady města mají zejména na srdci kvalitu. A ta kvalita vzdělávání není o tom, zdali je to pod samostatnou právnickou osobou anebo pod detašovaným pracovištěm. Je to o prostředí v té škole, kvalitě vyučujících a tak dále. Takže já se domnívám, že v první řadě nám má jít o kvalitu vzdělávání, o kvalitu gymnaziálního vzdělávání v Čelákovicích, bez ohledu na to, kdo bude na hlavičce vysvědčení.
já nebudu už zdržovat, aby se mohli ptát další, ale jenom bych chtěla upozornit, že tohle je velice šalamounský, co jste udělali usnesení. My bychom vzdělávání chtěli a klidně si ho zrušte. Nic jiného tam nemáte.